Takže sledujete Honzu Hoffmana s jeho akrobatickým letounem Extra 330 SC a vidíte 19 kg, broukačka, motor MVVS 175, jak si s tím modelem pohrává. Ano, přechod plochá, vývrtka na zádech. Všimněte si tady potom zastavení toho obratu a vlastně přechodu do toho pomalého letu na zádech. Tam je právě potřeba jednak perfektní přechod toho motoru a obrovský výkon vlastně pro zastavení toho prvku, podržení toho modelu vlastně po tom zastavení, aby vlastně nikam nepřepadl. Tam jsou právě ty okamžiky, kdy je ta rezerva té pohonné jednotky vždycky využitá dole. Tlačený kopaný prvek. Všimněte si výchylky těch ocasních kormidel. Opravdu tady u těchto 3D akrobatů se to blíží až skoro 45 stupňů ty výchylky těch kormidel. Tam samozřejmě potom je určitá limitace, jednak mechanická samozřejmě a jednak aerodynamická, protože potom při těch větších výchylkách vlastně ta kormidla přestávají fungovat jako aerodynamická kormidla, ale fungují potom už jako aerodynamické brzdy a tam potom samozřejmě ztrácí účinnost a dokonce se funkce těch kormidel v určitém režimu a výchylce obrátí, takže tam v podstatě ta výchylka těch 45 stupňů je v podstatě pro ovládání, aerodynamické ovládání v podstatě víceméně tak ten asi přibližný limit. Mějte si ten 19-kilový model, to je minimální a na zádech opět ta plochá vývrtka, jak se snáší úplně. Vlastně kormidla na jednu stranu, proti tomu vlastně dobržďuje to ten model, tak aby se opravdu točil velice pomalu na těch zádech a vlastně snášel se dolů. Potom samozřejmě na zakončení toho prvku potřebujete dostatečný výkon toho motoru, aby ten motor samozřejmě, kdy to odplouvání těch kormidel je minimální, to z toho bez problému vytáhnu. No, to byl kopaňáček a ta kejčka, co tam byla, a na to je ten model stavěn, proto je jako dělán jako celokompozitový, aby tohle byť žíkové přetížení vydržel. Nedošlo rozlomení. Jak říkají modeláři, aby si ten model takzvaně netlesknul, aby nasklápil plochu. Opět visí nad terénem 20 cm. Směrovka se vrtí, no, teď tam bylo tak 5. Teď to bylo opravdu natěsno. To se do toho výrazně promítalo. Opět krásný kopaný výkrut. No, vypadá to na onen vymazlený průlet na zádech. Ano, ano. 30 cm, to je přesně ono, jak říkám. 30 čísel směrovkou a na zádech. Pěkný průlet. To je prostě lahůdka pro oko. A nádherný čtyřdobý výkrut, ale teďka to bude nožáček. Ano, nožáček na nízké rychlosti, to je taky odvážný prvek, protože tady přitom využívá vlastně
model stlaku trupu, sekundárního stlaku trupu a část hmotnosti samozřejmě toho modelu visí na vrtuli. V těch rychlostech to skoro fakt všechno visí na vrtuli. A opět vykruty, zhruba s úhlem tak 30-40 stupňů. Sklon podélné osy trupu. A na závěr nám tady Honza předvádí takový shaker těsně před pilotem. Obraty všemi směry na velice malém prostoru. A opět takový aerodynamický shaker, kopané výkruty v návaznosti na sebe. Prostě. A bude následovat přistání. Všimněte si ten šum, to je vlastně hluk, aerodynamický hluk vrtule, která v tomto okamžiku působí jako brzda. Při těch nízkých obrátkách vlastně ta vrtule naopak ještě model brzdí. Krásné přistání. Takže děkujeme Honzovi Hoffmanovi opět.